But what do you mean?
Prosím, já jsem tady nechal ležet asi 10 bluegrassových listů, což je takový magazín bluegrassové asociace. Kdybyste náhodou uvažovali o tom, že byste se chtěli stát členy téhletý organizace, tak to stojí 200 korun na rok. Takže na stránkách bacr.cz, nebo když dáte bluegrassová asociace České republiky, tak tam na vás vyskočíme. A organizace se snaží pomáhat právě tomu, aby se lidi setkávali, aby se vědělo o tom, že takovýhle akce jsou, aby na takovýhle akce chodilo co nejvíc lidí. Plus děláme spoustu dalších věcí, jako například festival Banjo Jamboree, ale to se tam všechno dočtete. Já bych chtěl popřát organizátorům pevnou vůli a jak je vidět, tak ne vždycky musí pršet. Takže doufám, že to vydrží a doufám, že vydrží organizovat festival, kde se hraje jenom bluegrass, prosím vás, nevím, jestli jste si toho všimli. Ručně sbíraný. Je to hodně nabasovaný. A fárání do dolů zajišťuje. A po třetí se zeptám, jste tady? Tak to je dobrý, takže Monogram, přátelé, jsou tady a jsou vaši. Let's go! This is the song about a country boy.
just like you. Prosil bych Lilku, jestli tady někde je, protože já ji nevidím. Ona je tam. Jestli bych byla tak laskavá a mohla přijít za mnou nahoru. Jak jste se mohli dočíst v tom plátku, tak Lilka je člověk, který má obrovský tlak na to, že bluegrass, hlavně ten evropský bluegrass, je znám ve světě a ona ho teda propaguje všude. Je to člověk, před kterým já klekám, protože prostě ona je všude, ona je v Austrálii, ona je v Kanadě, ona je ve Státech, ona je v Evropě, ona je na jamu, dokonce po třetí. A čítat který, ale třetí, který dostal ocenění v roce 2011, jestli se nepletu, za přínos bluegrassu mimo Ameriku, to znamená člověk, který působil mimo. První byl, myslím, Marko Čermák, druhý byl Jansen z Holandska, pak byl Marko Čermák, pak jsem byla já. Pak byla Rilka. Takže přátelé, zatleskejte. Ready to go.
Ladíkovi poděkovat, protože on byl, tady máš, Láďo, marmeládku, pozdrav Mirku a namažte si ráno tousta spolu. A Láďa byl ten, kdo založil tradici tehdy slavných mandolin party a jako Láďo, já ti děkuju. No nebyl jsem sám, jako, bylo víc lidí kolem toho. Ale nebýt to Reza, přátelé, tak mandolin party nebylo. No nebýt nás, tak není nic. Vydrželi jste to? Jo! Výborně, takže vítám kapelu ze zahraničí, teda blbě se mi to říká, ale je to tak. Bratry Slováky, kapelu ze Slovenska, která se říká Candy Floss a je to vaše. Let's go! Leads to love.